Ale ahoj, tak vás zdravím takového doplňkujícího druhého vlogu. Vlastně přišel balík. Přišel první balík, adresu vám neukážu, protože každý nechce být zveřejněn adresou jako já. Takže moc děkuji, je to od Jakuba, tedy dečerek Kuba. Mělo by to být teda vlastně Diablo 3 s tričkem. Musím to rozstřídat, takže momentík, chviličku. Já potřebuji nějaký stojánek nebo nějaký stativ, tyjo, už taky. Protože jinak to fakt nejde. Tak, hravice Orbot, super, stylový, taky jsem posílal takhle. Když jsem posílal Xbox, já nevím, jestli mě vidíte. Když jsem posílal Xbox, když jsem ho prodával, vyhrál jsem ho v soutěži Globus Dobrý Flag. Bude plnej koš, tyjo, s tomu. Připadám se jako Vánoci, když dělám dárek, tyjo. Budete moc nakouknout se mnou, jenom to tady takhle ještě rozdělám. Dělej, prdni. Tak. Takže, krabice otevřena. Usilovně. A děkuju ti, kámo. Vážím si toho strašně moc. Hned si to dám do záložek. Tak, ty vole, opravdu fakt perfektně zabalený. No, budeme muset luxovat. Wow. Ty brďo. Hned si to na sebe nasadím. Ty vole. To je šok prostě. To je, když jsem to věděl, tak prostě to je úplně neskutečný, tyjo. Ty vole. Prdeli tohleto. Já z toho prostě... Tyhle, můžu to rozdělat? Jak se to rozdělá? Já to nechci rozdělat. Počkej. No to je na suchý zip, tak to já bych nic neutrhl, protože jsem si koupil tu Crysis 2 a já jsem nějak blbě rozdělal v obal a prostě praskl mi. Ještě díky bohu, že jsem měl náhradní prostě od starých her, tak jsem si to hned vyměnil, jo. Nějak bych prostě byl nasranej, ty vole. Čumte na to. No já prostě nemám slov. Štoloupu ven. Tohle to půjde takhle na zeď mezi ty medaile, ještě s tím dopisem od Čery Kuby, protože tohle to já si smrtelně vážím, jako že by mi takhle někdo něco koupil, to jako vůbec. Ten kód si klidně můžete podívat, to už je jedno, už je stejně aktivovaný. No. Jo, takže já strašně moc děkuju. Jo, to tričko, takže moment, chlupu, to zase bude ještě. A... Jo, je tam, můžete vidět. Luxus. Jo, čekej, zase oddálím. Ukaž. Jo, takhle v zrcadle to kontroluju. Super. Ty kráso. Jsou nadmíru spokojený, úplně nejvíc spokojený. Ty úplně, já nemám slov ještě. Tak já se s váma loučím. Dečery Kubovi nebo Jakubovi strašně moc děkuju, úplně šíleně moc ještě jednou. Udělal si mi strašně obrovskou nesmrtelnou radost. Tohle to si prostě vystavím, já se s vámi loučím a jdu prostě, já nevím, na pivo, já dám si na tebe pivo panáka prostě, tyjo. Já nevím. Dobrý, takže já se vám loučím a děkuju.